moje holka, víte? To je borovice. Tady sedí. Tady sedí a pojede se na to. Není to paráda? Jo. To je paráda. Mně se ta Vltava je. Kde, že jo? To je krásná. A tady to jsem všechno prořezal. Teď až rozkvetou ty agáty, no to bude báseň. Světlo může dostat prostě vibrace. Tato spirála je skovaná v této krásné modré spirále. Mě bavila technika, mě bavilo všechno. Mě bavilo to rozkmítat vzduch. Jako. A najednou spadne z toho, z té modré spirály, spadne tahle ta černá spirála a dotkne se země. Jako když to světlo kape, víš, takový to, to, to. Ale ten laser jsem rozložil střepama ulámaným. Já jsem měl strašný štěstí. Já jsem potkal nejlepší lidi, jaký v divadle kdy byli. Rád vám zmiznu.